Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém profilu u dnešních aktualit. Odmítáme, aby se na našem území za naše peníze cvičili vojáci Ukrajiny. Nechceme nechat naši zemi zatáhnout do války. Vláda Petra Fialy z ODS plánuje cvičit na našem území až 4 000 ukrajinských vojáků v 5měsíčních intervalech, což by mělo stát český státní rozpočet v letošním a příštím roce dohromady téměř 1 miliardu korun. Přitom kvůli této vládě strmě roste zadlužení státu a českým občanům a firmám postiženým astronomickým růstem cen energií a veškerých dalších nezbytných nákladů se žádné pomoci nedostává. Prioritou Fialovy vlády je však podpora Ukrajiny a Ukrajinců v pokračování válečného konfliktu. Hnutí SPD je proti tomu, aby peníze vybrané od českých daňových poplatníků, které mají sloužit českým občanům, směřovaly prioritně na Ukrajinu a výcvik jejich vojáků u nás. Je to navíc nepřijatelné v době, kdy i nám aktuálně schází, podle vyjádření vedení české armády, 3 500 vojáků na doplnění pro naši obranu nedostatečných početních stavů. Rovněž nechceme na našem území žádné cizí armády a vojáky. Není v našem zájmu zapojovat se do konfliktu mezi Ukrajinou a Ruskem a nechceme také, aby na našem území se školili vojáci a jednotky, které budou dále válčit a zabíjet na Ukrajině. Hnutí SPD chce mír a podporujeme ukončení konfliktu. Vláda Petra Fialy nás naopak chce zatáhnout do války a pro tyto návrhy vlády Petra Fialy tady vytrvale hlasují i poslanci hnutí ANO. Pojďme k druhému tématu dnešních aktualit. Z České republiky jsou vysávány stovky miliard korun ročně a jsme krmelcem Západu. Hnutí SPD prosazuje zdanění nadnárodních korporací. Odliv dividend z České republiky se ve srovnání s loňským rokem zvýšil o desítky miliard korun. Jak uvedl minulý týden server novinky.cz, od počátku letošního roku se jedná o částku v objemu 225,5 miliardy korun. V roce 2021 to bylo podle údajů České národní banky za stejné období o 80 miliard korun méně a za celý loňský rok pak o 55 miliard korun méně než za prvních 9 měsíců letošního roku. Vývoz kapitálu, včetně vyvádění nezdaněných dividend a zisků z České republiky zahraničními korporacemi, je jednou z hlavních příčin celkové neutěšené ekonomické a sociální situace v České republice. Hnutí SPD již opakovaně navrhlo změnu zákona, která by umožnila tyto takto vyváděné dividendy zdanit srážkovou daní, což by přineslo do našeho státního rozpočtu každoročně desítky miliard korun. Poslanci stran vládní pětikoalice, tedy ODS, TOP 09, KDU, ČSL, STAN a Piráti, to ovšem vždy odmítli, protože jdou na ruku zahraničním nadnárodním korporacím. Oni nehájí politiku pro občany České republiky. Vyvádění dividend a odliv nezdaněných zisků vytvořených v České republice nenáhodou umožňují pravidla Evropské unie. Světově uznávaný ekonom Thomas Piketty dokonce poukázal na to, že největší odliv kapitálu ze zemí EU je z České republiky. Jsme tak krmelcem západních firem v Evropské unii. To hnutí SPD odmítá. A pojďme k poslednímu, třetímu tématu dnešních aktualit. Fialová vládní pětikoalice rozbíjí Vyšehrádskou čtyřku. Hnutí SPD naopak podporuje co nejužší spolupráci zemí V4. Předsedkyně poslanské sněmovny Markéta Pekarová Adamová z TOP 09 a předseda Senátu Miloš Vystrčil z ODS odmítli jednat se svými maďarskými kolegy, představiteli vedení maďarského parlamentu v rámci jednání uskupení zemí V4. Kvůli tomuto hanebnému neprofesionálnímu postoji představitelů současné vládní koalice a jejich bojkotu jednání s Maďarskem se neuskuteční ani setkání vrcholných představitelů parlamentů státu V4, které se mělo konat tento týden v Bratislavě. Protimaďarské postoje politiků českých vládních stran
tak již přímo a velmi konkrétně ohrožují dlouholetou těsnou a prospěšnou spolupráci středoevropských států a tím i naše národní zájmy. Hnutí SPD naopak podporuje co nejužší spolupráci zemí V4 ve všech formátech, tedy strategickou spolupráci České republiky, Slovenska, Polska a Maďarska, včetně jejího možného rozšíření o další námi historicky a kulturně blízké státy, jako jsou například Rakousko, Slovinsko nebo Srbsko. Podporujeme i maďarskou národně konzervativní vládu premiéra Orbána a politickou stranu Fidesz, se kterou jsme nedávno uzavřeli dohodu o užší spolupráci, výměně zkušeností a koordinaci postojů. Tak to byly dnešní aktuality. Přeji vám krásný den, přeji vám úspěšný a pohodový týden a těším se s vámi zase zítra naživo na viděnou tady na svém profilu.